Tak já zdravím všechny čtenáře. Chtěla bych vám tímto představit svoji novou knižní novinku, která se jmenuje 8. A jak je uvedeno na zadní straně obálky, je to tak trochu jiná detektivka, což souhlasí. Pro mě osobně to detektivní téma není až tak stěžejní nebo zásadní. Myslím si, že zásadní je to, že jde o knihu o lásce, jde o to, co všechno jsme schopni pro lásku udělat, co jsme schopni obětovat, kam jsme schopni zajít a že si ve finále vlastně nevybíráme, do koho se zamilujeme a když se to stane, tak to občas může zkomplikovat řadu lidem, řadu situací. Tak já doufám, že se vám bude líbit. Ta kniha končí větou, která je celá ve švédštině, tak jen abyste se na to připravili a nenechali se tím nějak jako zmást. Já myslím, že intuitivně velmi dobře pochopíte, jak ta kniha končí a že to vlastně není úplně konec.